Vítejte u videoprohlídky novostavby rodinného domu před dokončením v Moravském Žižkově. Polořadový dům o zastavěné ploše 148 m čtverečních se nachází v klidné části obce a nabízí dispozici 4+KK skrytou terasou. Je vystavěn z keramického zdiva Poroterm, zateplen 15 cm polystyrénu a osazen plastovými okny z trojskly. Vytápění je podlahové, elektrické, s regulací teploty zvlášť v každé místnosti. Prostorná koupelna nabízí možnost instalace vany i sprchového koutu. Denní světlo zajišťují v technické místnosti a v koupelně světlovody. Dostatek úložného prostoru pro sezónní věci najdete pod vazníkovou střechou. Z ložnice i obývacího pokoje vede posuvnými dveřmi vstup na krytou terasu a dále do zahrady. Zahrada je orientována na jih. Dostatek vody v letních měsících vám zajistí studna a retenční nádrž na dešťovou vodu. Před domem se nachází dlážděná plocha pro dvě auta. Dům čeká na dokončení podle vašich představ, takže pokud vás oslovil, přijďte se podívat osobně na den otevřených dveří ve středu 22. listopadu v době mezi 15. a 17. hodinou.